A start Steeplechase Consec na 4200 metrů. Byla startována hned na startu v úzovkách ukradl dvě délky Marcel Novák s Dimonem Rokle a zavádí pole na první z 22 překážek. Všichni zdolali a bude to tedy Dimon Rokle, jeden ze dvou zástupců stáje EŽFRA AS v tomto dostihu, kdo se postará v této fázi dostihu diktování tempa, favorit Kmotr na blízké druhé pozici, třetí Great Storm, čtvrtá Slam Princess a na poslední páté příčce zatím oranžový dres Petra Foreta v sedle Kupery. Takto pole najíždí na další překážku. Tempo nějak závratně rychle, ale myslím si, že zhruba odpovídající situaci na dobré až měkké dráze, tedy Dimon Rokle teď s dvoudélkovým náskokem zavádí čtveřici soupeřů na sérii živých potů ve vnitřku cílové roviny. Dimon Rokle, za ním Kmotr, Great Storm, Svam Fritzis předposlední a Kupera drží zatím koncové světlo. Takto pole najíždí na tribuní skok. Jednu z tradičních překážek zdejšího kurzu. Dimon Rokle tedy jako první. S lehkou pobytkou Marca Nováka, za ním Kmotr, Great Storm na třetí pozici s amatérkou Terezou Podráskou, Svam Princess a Kupera na posledních dvou místech. Anglický skok poprvé v tomto dostihu, celkem by ho měli koně a jezdci překonat třikrát. Lesík sice už notně prořídlý, ale na anglický skok z této strany stále ani po opadání listí není vidět úplně dokonalé, každopádně teď už se objevují koně a jezdci na protilé rovině a zdá se, že Dimon Rokle trošku natáhl krok, nebo někteří ze soupeřů úplně neakceptují to tempo, protože se pole přece jenom poměrně roztahuje a teď točení na levou ruku, předtím ještě živý plot. Dimon Rokle vede zhruba dvě délky, no je to poměrně rychlé. Na druhém místě Kmotr, třetí Great Storm, Svam Princess čtvrtá před Kuberou. Kamenná zeď. A teď následuje živý plot, který už skákali aktéři jako zkušební překážku. Žádný problém a míříme na Karlův vodní příkop. Teď Dimon Rokle zase lehce zpomalil, takže jediný vodní skok v tomto dostihu. Dimon Rokle, Kmotr, Great Storm tam na okamžik nechal nový, ale nebyla to žádná závažnější chyba a po Karlově vodním příkopu je zde podruhé anglický skok, než se bude točit na diagonále a v té záplavě žlutého listí, které nám opravdu připomíná, že jsme na samém sklonku sezóny, se tedy blížíme do prostřední fáze dostihu. Dimon Rokle stále při chuti, dvě délky za ním Kvotr, třetí Great Storm. Svam Princess se lehce přibližuje, chce zůstat v kontaktu se soupeři před sebou a Kupera teď lehce mimo kontakt, ale pouze s minimální ztrátou. Na diagonále všechno v pořádku a teď ostré točení na levou ruku. Dimon Rokle před Kmotrem a Great Stormem. A teď tady následuje jedna z těch těžších překážek zahrádky. Také zde všechno bez problému a celá pětice pokračuje a teď už zbývá dokonce pouze pět překážek. Naposled anglický skok a čtveřice živých plotů. Uvidíme, zda už začne uřadovat únava na té měkké dráze po poměrně rychle rozběhnutém dostihu. Ale naproti rovině je to stále Dimon Rokle. Na druhé místo se naposouvá razantně Svam Princess, jeho stájová, ale nikoli tréninková kolegyně. A třetí favorit Kmotr, tato trojice zrychluje. Zbylá dvojice Great Storm a Kupera nezachycuje jejich tempo, byť se to snaží. A teď už jsme opravdu v té rozhodující fázi. Dimon Rokle, Svam Princess, hlava hlava, za nimi Kmotr, čtvrtý Great Storm a pátá Kupera v oblouku před cílovou rovinou.
Je to tedy souboj dvojice stáje Ežet Praha AS s favoritem Kmotrem. Stále Dimon Rokle, zatím starcí jdoucí pod Marcem Novákem, ale na druhé pozici Kmotr a třetí Swan Princess se zatím daří přibližovat. A bude to tedy velmi napínavá koncovka tohoto dostihu, také zbylí dva koně dokončí cílové rovině jako první Dimon Rokle, ale podle bariéry favorit Kmotr a ještě tam také Swan Princess. Teď Marcel Novák směřuje Dimon Rokle k bariéře, teď už je to skutečně poslední rezerva, Kmotr rozbíhá svou koncovku, Kmotr točí na Dimon Rokle a Dimon Rokle se stále brání, Dimon Rokle nebo Kmotr, Dimon Rokle nebo Kmotr, Kmotr, Kmotr před Dimon Rokle, třetí kubera. Štěpnění Great Storm a na pátém místě Swan Princess, ovšem toto bude skutečně pro cílovou kameru. Za cílem opustila amatérka Podrázka sedlo Great Storma, ale snad doufejme všechno pořádku. Každopádně já tady stojím prakticky proti cílové čáře a myslím, že o to zhoupnutí hlavy, byť Dimon Rokle se bránil, takže to zhodnutí hlavy to možná favorit stihl, ale upřesníme si to za několik okamžiků. Ty vole, pak to máš hrát, vole. A to je špičkový rajťák.